Hornicko-geologická fakulta Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava realizuje projekt s názvem Institut čistých technologií. Záměrem je vyvíjet takové technologie, které lidem umožní získávat více nerostného bohatství s menším dopadem na životní prostředí. K tomu bylo potřeba vytvořit technické a technologické zázemí. Můžu zcela zodpovědně říct, že jsme vytvořili špičkové pracoviště, které svým rozsahem a dosahem analytického vybavení v České republice nemá obdobu. Z hlediska Evropy samozřejmě existují obdobná pracoviště, ale ta pracoviště i v rámci té Evropy lze počítat pouze v jednotkách. Bylo pořízeno 53 přístrojů a přístrojových systémů. Jedná se o široké spektrum technického vybavení a laboratorní techniky od těch, řekl bych, jednodušších přístrojů až po vysoce sofistikované a špičkové technické zařízení. Celková suma je 196 milionů, které jsme proinvestovali. Jsou to všechno peníze poskytnuté Evropskou unii. Z těch 196 milionů pouze 15 milionů bylo využito na stavební úpravy. Vše ostatní nám umožnilo investovat do nových přístrojů. V rámci budování laboratoří a pracovišť ICT byly samozřejmě nejdříve provedeny rekonstrukce těch vybraných místností a prostor. V dnešní době je již v provozu všech klíčových 15 pracovišť ICT a laboratoře jsou připraveny k reálnému provozu. V rámci projektu ICT se nám podařilo vybudovat laboratoř Ramanovské spektrometrie a tuto laboratoř vybavit vlastně unikátním systémem Nanofinder S. Tento systém je unikátní v tom, že umožňuje vlastně trojdimenzionální mikrostrukturní analýzu, čili analýzu s vysokým rozlišením. Tento systém vlastně nám umožňuje analyzovat látky, to znamená získat vlastně obrázek o složení daného předmětu. Čili získáme jednak jakoby optický obrázek a ten obrázek je doplněn vlastně v podstatě o chemickou analýzu té dané látky. V této laboratoři máme dva analytické komplexy. První komplex reprezentuje pro fázovou analýzu RTG difraktometr firmy Bruker a je možno říct, že tento difraktometr Bruker tvoří v současnosti špičku mezi difraktometry nabízenými na trhu. Když bych to laicky srovnal, je to takový Maybach mezi Mercedesy. Naše pracoviště z hlediska geologického se zaměřuje především na anorganické minerální fáze a těch v podstatě jsme schopni pomocí tohoto difraktometru analyzovat zhruba kolem 4000. Ty možnosti toho přístroje umožňují se pohybovat také v oblasti nanotechnologií, v oblasti chemického průmyslu, takže ten dosah je opravdu přes celé spektrum aktivit průmyslových všech oblastí. Druhým přístrojem, který je součástí této laboratoře, je přístroj, který nám umožňuje prvkovou analýzu. Tento přístroj je v podstatě elektronový mikroskop americké firmy FEI. Jsme schopni dosáhnout maxima z hlediska identifikace kvality, to znamená množství prvků, ale ta kvantity, to znamená pohybujeme se někde v jednotkách ppm koncentraci. To je 10⁻⁴%. Nejjednodušší definice na světě praví, že hmotnostní spektrometr to jsou takové sofistikované váhy. My nevážíme gramy nebo miligramy, my vážíme molekuly a jejich fragmenty. A na základě vlastně těchto fragmentů nebo na základě vlastně znalosti hmotnosti těchto molekul my jsme schopni určit strukturu, my jsme schopni potvrdit nebo vyloučit identitu prostě té které sloučeniny,
a dokonce my jsme schopni určit třeba sumární vzorec sloučeniny. Laboratoř je vybavena organickým hmotnostním spektrometrem typu Time of Fly, který se vyznačuje vysokou rychlostí snímání dat a též velmi vysokou citlivostí. Izotopový analyzátor metanu dodala firma Thermo, která je podle časopisu Nature vedoucím producentem těchto přístrojů na světě, čili máme vlastně špičkový vědecký přístroj pro analýzu lehkých stabilních izotopů. Já bych řekl, hlavní předností tohoto přístroje je jeho vysoká přesnost a samozřejmě také citlivost. Tyto stroje se používají k detekci širokého spektra koncentrací sloučenin, které potřebujete stanovit. Čili v životním prostředí se pomocí těchto přístrojů stanovují doslova stovky kontaminantů. Přední světové laboratoře používají naprosto identickou techniku. Nacházíme se na pracovišti bezpečnostních analýz, kde se zabýváme otázkami protivybuchové ochrany, samovzněcování a dalších témat vztahujících se k bezpečnosti. V rámci projektu ICT jsme pořídili dva unikátní přístroje. Jeden přístroj se jmenuje měření iniciační energie a druhý přístroj je PEC pro samovzněcování. Těmto přístrojům je nakoupen také unikátní program pro výpočty výbuchů z firmy Gexcon z Norska. Tyto zařízení nám umožňují porovnávat fyzikální měření výbuchových parametrů a modelovat tyto hodnoty v softwaru. Pro praxi tyto výsledky umožňují ověřovat některé nebezpečné situace, které se mohou vyskytnout, buď při haváriích, nějakých výbuších prachů, výbuších plynů. A my můžeme simulovat, za jakých podmínek vlastně tento výbuch mohl nastat, zda byly splněny podmínky pro iniciaci takovýchto výbušných nebo prachových směsí. Dva rentgenové tomografy od anglické firmy X-Tech slouží pro nedestruktivní 3D zobrazení struktury, a to buď ve 3D zobrazení nebo 2D zobrazení. Využívají mikrofokální rentgenové zdroje, takže umožňují velikou přesnou kresbu studovaných objektů. Budeme zkoumat převážně horniny, zeminy, geokompozity, stavební materiály, ale využití těchto přístrojů je i v širší oblasti, to znamená například biologické materiály v archeologii, prostrojírenství, kontrola součástek, defektoskopii a u těch hornin tam se převážně bude jednat o systémy porušení v závislosti na struktuře hornin, to znamená zrnitosti, metamorfních foliací a podobně. Je to výborné proto, protože umožňují studovat materiály nedestruktivním způsobem, to znamená, že je nemusíme řezat, můžeme se podívat dovnitř na tu strukturu, můžeme studovat to porušení. Hlavní význam je ta nedestruktivnost té metody. Pracoviště tepelných, hydraulických a mechanických procesů v horninách získalo z projektu ICT tři důležitá zařízení. Prvním je sestava infračerveného spektrometru s Ramanovým modulem a s infračerveným mikroskopem. Druhým zařízením je přístroj pro komplexní termickou analýzu materiálu. A třetím pak výkonný hydraulický lis, zařízení pro měření mechanických vlastností geomateriálu, navíc s možností měření jejich propustnosti pro kapaliny. Naše pracoviště je z hlediska analytického vybavení, přístrojového a softwarového na špičkové úrovni a je srovnatelné s mnohými pracovišti evropskými. Analytické služby nabízíme především geovědním oborům, tedy v oblastem jako je mineralogie, petrologie, geologie, hornictví a geotechnika, ale také oborům stavebně materiálovým. Provádíme analýzy například průmyslových odpadních látek, analýzy spojené s výzkumem nanomateriálů v oblasti ochrany a tvorby životního prostředí a podobně. Soubor zařízení pro řezání vodním paprskem se skládá ze dvou vysokotlakých čerpadel. Jedno čerpadlo je na velmi vysoký tlak 415 MPa a průtok 7,8 litru za minutu.
To druhé čerpadlo dává sice nižší tlak, zhruba 160 MPa, ale s průtokem 67 litrů za minutu. Ta čerpadla nám vlastně umožní pokryt velmi širokou škálu aplikací od velmi přesného mikrořezání, tvarové řezy ve 2D a 3D, přes odstraňování povrchových vrstev, čištění, až po mikronizaci materiálu. Cílem našeho pracoviště je pomoct zákazníkovi v případě, že má problém, který chce řešit s pomocí technologie vysokorychlostního vodního paprsku. Takže my vlastně uděláme studii, řekněme studii proveditelnosti, jestli je to ekonomicky výhodné, a jsme schopni navrhnout technologické postupy, jak by měl nejlépe pracovat. Vodní paprsek jako technologie vytváří studený řez. Používá se velmi široce v oblastech jednak dělení materiálu, a to zejména materiálu, které se obtížně dělí konvenčními technologiemi, anebo které vyžadují, aby řez nebyl tepelně ovlivněný. Jsme jediné pracoviště v České republice a jedno z mála pracovišť v Evropě, možná i na světě, které jsou takto rozsáhle vybaveny v oblasti technologie vodního paprsku. Institutu čistých technologií se podařilo vybudovat na Hornicko-geologické fakultě Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava špičková pracoviště. Vznikly zde laboratoře, které se ve svém oboru rovnají těm nejlepším ve světě a v České republice prakticky nemají obdobu. Klíčovými potenciálními klienty jsou samozřejmě, jak už vyplývá z celého názvu institutu, firmy zabývající se těžbou a zpracováním energetických surovin, tedy společnosti, které těží a užívají černé uhlí, hnědé uhlí, ropu, plyn a další. Samozřejmě to technické a personální zázemí laboratoři ICT umožňuje poskytnout a nabídnout služby daleko širší škále potenciálních klientů a zákazníků, od společnosti zabývající se stavební činností na jedné straně až po třeba problematiku životního prostředí a ekologické projekty na straně druhé. Dnes a denně se můžeme přesvědčovat, jak naše společnost je citlivá k jakémukoliv zásahu, který se dotýká těžby a zpracování surovin. A to bylo naše motto, abychom naším centrem umožnili efektivní výzkum nových metod, které umožní právě ekologickou těžbu nerostných surovin v celé své šíři.